No tak vychází to z programu Strany zelených, jejich jsem členem a se kterým se identifikuji. Máme přímo v programu napsáno, že nepodpoříme žádnou základnu s účastí cizího vojska na území České republiky. Tohle máme v politickém programu už asi 4 nebo 5 let. To znamená, že mě překvapuje trošku, když teď panují jakési nejasnosti, když najednou by mělo skutečně dojít k tomu, co jsme asi nečekali tehdy, když jsme to do toho programu dávali. Ale o to ty programy jsou, že se v nich jaksi předvídá něco, co není v tu chvíli, kdy se to schvaluje, ještě zřejmé, ale smysl to má tehdy, pokud se to jaksi dodrží ve chvíli, kdy na to dojde. A o to se snažím usilovat svojí činností a činností vlastně stovky členů dalších ve Straně zelených. A myslím, že se nám to částečně i daří. Proč jsem proti radaru z věcného jiného hlediska, jakoby, respektive ty důvody proti tomu radaru samotnému, vidím jednak v tom, že to bezpečnostní riziko neshledávám prostě opodstatněné, aspoň ne v té podobě, ve které nám ho vysvětlují ti, kdo radar naopak podporují, to jest, když ho odůvodňují. Jeden měsíc nebezpečím v Iránu, jeden měsíc nebezpečím v Severní Koreji, na to už se skoro zapomnělo, pak se chvilku mluvilo zase o Pakistánu, nebo podle toho, kde je jaká politická situace, tak to je jakoby jedna věc, že nedůvěřuju těm lidem, kteří ten radar obhajují. Oni jsou totiž velmi často títíž lidé, kteří předtím obhajovali například invazi do Iráku a jejichž důvody se opakovaně ukázaly jako minimálně pochybné až nepravdivé de facto. Takže nevidím za prvé to riziko. Nevidím ani riziko toho útoku, protože kromě toho, že se neustále mění ten potenciální zdroj toho útoku, tak si myslím, že ani ten radar proti nějakým potenciálně teroristickým útokům například, a to si ještě navíc myslím, že se terorismu má spíše předcházet, než mu čelit nějakými protiraketovými štíty, tak si prostě myslím, že tento systém protiraketové obrany je neefektivní a žádnému teroristickému útoku prostě nezabrání. Další věc je ta, že si myslím, že nám ani žádný teroristický útok nehrozí a že to nebezpečí, a tím se dostávám vlastně k tomu druhému, myslím, závažnému také důvodu, a v tom už je ta argumentace jakoby úplně nepravdivá a dokonce a mylná ze strany těch, kteří ho obhajují. To je to, že nejen, že se naše bezpečnost neposílí vybudováním potenciálním té radarové základny na našem území, ale že se to riziko naopak dokonce mnohonásobně zvýší. Ta teze o tom, že se potenciálně tím stáváme jakýmsi terčem pro nějaký eventuální útok, ta prostě zase tak úplně nesmyslná mi nepřipadá, protože když se myslím zeptáte kohokoliv z pakistánské, iránské nebo severokorejské vlády, kde leží Česká republika, tak vám to řeknou jen velmi mlhavě a myslím si, že se netrefí. Ono totiž, když se zeptáte některých členů americké vlády, tak také nebudou přesně vědět, kde leží Česká republika. Takže v tuto chvíli tím terčem rozhodně nejsme, proč by také na nás nejsme žádným způsobem do té míry významní, abychom se jakýmsi terčem stávali v této chvíli. Ale od toho případného vybudování té základny bychom tím potenciálním terčem byli. Takže to nebezpečí se z mého pohledu naopak zvyšuje. Třetí důvod závažný je myslím ten, že je to v rozporu s proevropskou politikou Strany zelených a s mým osobním přesvědčením, že je potřeba budovat pečlivě, trpělivě, je to náročné, protože je to demokracie, budování společné zahraniční a bezpečnostní politiky Evropské unie. Myslím si, že tento projekt jde přímo proti zájmům téhleté společné zahraniční a bezpečnostní politiky, protože sem do toho vnáší prostě částečně cizorodý prvek. Ano, jakési transatlantické spolupráci, ano, kooperaci v rámci mezinárodních společenství typu OSN a dalších, ale proč vytvářet nadstandardní vztahy, notabene jednostranné do značné míry, to jest my se stáváme pouze poskytovateli území a
ten náš politický vklad zkrátka do toho protiraketového štítu umístěním té základny na našem území je podstatně větší než všechno, čím by to eventuálně Spojené státy mohly na stranu České republiky vyvážit na tom pomyslném nějakém závaží.